Arresta, arresta. Opravdu s tím psem ladili jsem se. Ona šla s tím, já s tím vlčákem se obešla tady, jsem lesla, vrátil se. A oni šli lážofláž. A opravdu ten pes se... To žádný. Ale žádný. No. Žádný, na klasech nebo na tebe? No, no. A on je svižně. A on teda víc. On je svižně. Alfí. To je možná takhle dlouho. Máme to taky, no. Táta teda ten je nějaký Ježišmaja, prosím tě. Alfe? Alfí? No. Jak to? Zasouval. No, udělat ten je taky o to. Oh. Tak to budete mít basvetíka, nebo budete mít vlčáka? Bude mít to, bude mít paní štěně vodních, vodích jako...